Je lepší sníh. Tak kuře si fakt zajdu do. Nekač, nedám do kusy. Kuře si fakt zjedli s tím do háje. Lidi se rádi a často dělí na dva znepřátelené tábory. Třeba na Spartany nebo Slávisty, na Kečupy nebo Tatarky. Přitom oba mají rádi fotbal a neradi suchou hranu. Ještě donedávna měli lidé v podstatě na všechno jeden společný názor. Všechno bylo společné. Psi nebo kočky. A přitom oba tábory mají rádi chlupáče. Jestli jít do kina nebo koukat z gauče. A přitom všichni chceme vidět dobrý film. A nejlíp se to hádání a nesouhlas monitoruje kde? Na internetu. Proto jsme se v McDonald's rozhodli prozkoumat hejty na našich sociálních sítích a zjistit, co lidi na Mekáči nejvíc pálí. Překvapivě to bylo naše lehce pálivý kuře. Tady Jirka z 99 z Budějovic před chvílí na svůj profil napsal, že do Mekáče se chodí na burger a ne na kuřecí. A prostě hotovo. Danče Tulí se Kočerhová z Pezinka na sítě napísala, že lidi na Slovensku Mekáč milují, ale kvůli kuracímu to jako fakt nie. A přitom kuře bylo vždycky to, co nás spojovalo. Co pak už jsme všichni zapomněli, co jsme dělali v 90. A nebo buďme upřímní, co každý z nás občas dělá dodnes. A tak se ptám, je opravdu nutné se kvůli kuřecímu hádat, je nutné se rozdělovat? Vždyť všichni přece milujeme to samé. Tých zlých správ nie je veľa, ale keď si 10-krát do mesiaca musím prečítať o tom, že to naše kurča sa tomu nevyrovná, tak už si to beriem osobne, no. A občas kvôli tomu plačem do vankúša. Lidé sú na internetu mnohem krutejší než v osobním živote. Proto už tatíček Masaryk varoval, že nelze věřit všemu, co sa na internetu píše. Nevěřte všemu, co se na internetu píše. Já bych všechny ty internety prostě zakázala. Ale my nechtěli nic zakazovat. Rozhodli jsme se naše hejtry dohledat. Dobrý den, děkuji, že jste zavolal zpátky. Chtěla jsem se zeptat na ten komentář. Já scháním Markétu Tichovskou, která napsala recenzi na kuře. Naštěstí jsou dnes lidé na internetu ochotní na sebe prozradit úplně všechno. A když říkám všechno, tak tím myslím všechno. Jana Čupková, 26 rokov, single mama, chlapec 6 rokov, doma dvaja kokršpanieli Tyler a Billy. Kokršpaniel v lani slepák, Jana Kolika, ale potom džerba s kamarátkou. Tento rok s chalanom na Jadran. Chlapa nehľadá, ale keby sa nejaký našiel, nepohrdlo by. A k tomu McDonaldu? Ano, tam chodila, ale potom napísala, na kužeci do Mekáče už nikdy. Aha. Jo, tak díky za pomoc. Naschle. Tak nic. Paťa z potřídko 008 má sice hejtí, ale právě z ní vypadlo, že dělá Tam to má asi za zora. Po dlouhém hledání jsme našli tři kandidáty, kteří jsou ochotni s námi mluvit na kameru. Chtěli jsme se jich zeptat na jejich hejty a ukázat, že naše kuře může být stejně dobré jako jakékoliv jiné. Kateřina P., 24 let, na rodičovské, klade ruby u Valašského Meziříčí. Lukáš, asi 20 let, IT technik z Těšan u Brna. Melisa, asi 24 let, někde od Plzně a má ráda metal. Tady je můžem vzít. Tady je to nejblíž. Ale bude to velký. Zastav. Že je to ona? To nevím. Já tam skočím zatím sám, bez kamery, jo? A ti nevyplašíme. Počím. No jo. To je paní Kateřina, její dcera Eliška. Dobrý den. Okolo nás se pasou kozy, sbíráme třešně. To nejsou kozy. Ne? Ne, to jsou ovce. Jsou ovce? Ano, to jsou kamerunské ovce. Aha. Promiňte, že jsme na vás takhle vybavili. Ne, v pohodě. My jsme totiž našli tohle, jestli si pamatujete. Když si pikantní, zajdu si Tak to jsem napsala. Tak já jsem viděla nějakou reklamu na pikantní kuře a viděla jsem, že to tam dal Mekáč a já většinou chodím do na pikantní kuře. Tak jsem napsala jenom, jak to je. A proč si na něj nezajdete do Mekáče? Tak do Mekáče většinou jezdíme jenom na sírovku. Sírovku? No. Jako
Sírovku. Jako, sírové týdny. Nechyt to. Ne, v pohodě. Dobrý. No a co kdybychom vás pozvali na McCrispy? To je takový novej kuřecí burger. Asi bych ho vyzkoušela, když mě pozvete. Naše další cesta vede do Plzně, kde musíme vypátrat jistou Melisu. Problém je, že si nejsme jistí, jestli je Melisa jméno nebo přezdívka, kterých jsou sociální sítě plné. Ale tak víš co, já se volám Denisa, proč by se ona nemohla volat Melisa, že ano? No? Dobrý den, omlouváme no, se, že vás... No, co chcete? Tady my hledáme slečnu, která by se asi měla jmenovat Melisa. Jestli vy mě tady... kamerujete? Vypni to! Říkám ti, vypni to! Takže ona se fakt jmenuje Melisa? Jo, tu tady mají všichni hrozně rádi. Je to moc miloučká holka. Vidíš, já jsem ti to hovorila. Melisa. Ale ten bratr, už to jméno. Aaron. Tak hovorím, mladí ľudia, že no. Na rozdíl od Melisy a Aarona jsme Lukáše na druhé straně republiky našli hned. Počkej, to bude on, to bude on. Zastav. Lukáši? Jste Lukáš? Jo? No, říkaj mi tak. Jo, tak to je dobře. Se omlouváme, že vás takhle přepadáme. Chápu, že to vypadá divně. Není já si říkám, co to tady za komando, všichni přepadnou, nebo co? Já chápu, že to musí vypadat divně. Já se omlouvám, jak trošku spíchám. Jasně, tak se můžeme projít spolu? Jo, v pohodě. Jo. Kuře jedině f*** a ohralance se nedělím. No, jsem asi napsal. Jo. Kdy jste naposled měl kuře mekáčit? Už to bude nějaký ten pátek. Jo, kolik pátku? No, možná rok, něco takového. Lidé se často se svými zážitky musí vyrovnávat mnoho let. A je jedno, jestli se jedná o první lásku nebo třeba kuřecí. Obojí má v lidském životě stejnou hodnotu. No a co kdybychom vás pozvali na nový McCrispy? Kuřecí. Co, jako řízek? No, to je v podstatě jako řízek. No, tak jako ochutnal bych klidně. Nemám s tím problém, nebráním se tomu. Akorát já se omlouvám. Teď asi na to nebudu mít čas a musím spíchat, my pak máme jako slezinu s kamošama. Aha, kolik vás bude? Asi 10, něco takového, tak to nemůžu přijít pozdě. Jasně, to ne. Musíš poriadne, pozri. Já se omlouvám, my jsme ťukali, ale asi nebylo slyšet. Melisa a Aaron? Ano. Melise a Aaronovi jsme všechno vysvětlili a pozvali je na McCrispy. Nejdříve nechtěli, protože kuře v mekáči jim prostě nedávalo smysl. Ano, to jsem psala já. Že jo? Ale na kuře chodíme... Ale na hovězí jenom do mekáče. Brácha, když nás zvou, tak... Tak je to zadarmo, ne? Jo, tak super. Hele, a můžu jít s váma? Určitě. Fakt? Předsudky. Jak bezedná past lidského smýšlení. A přitom dát prostor novému. Zkoušet. Objevovat. Pojď smysl života. Hele, co? Už jde? No koukáte, co? To my tady nosíme na vesnici. Lukáši, pane bože, to je skvělé, ale ty jsi ještě i v těch McDonaldských farbách. Tak to Brandový. Máte radost, určitě. Super, že, chalani? Tak my si dáme zpěm. Čau. Jasný, takže za jak dlouho? 5-10 minut? Bezva, budem připravený. Takže za 5-10 minut jsou tady. Takže za minutu jsou tu, rychle. Dobrý večer, já poprosím dvakrát McCrispy. Meníčku? Ano, meníčku. Ještě kousek, to je ono. Dobrý večer, děkuji. Děkujeme. Tak, můžeme. Dívej, už se nese. Tak, už se to nese. Děkujeme. A co, když mi to nebude chutnat? No tak mi řeknete, že vám to nechutná. A vy to pak dáte do toho filmu, jo? Uvidíme.
Máme dost pro všechny, tak si berte, jo? No jo, to je ten váš hlavný. No je, je. Rýbek. Jo, jo. Oj. Tak co? Jdeme na to. Jdeme na to. Je to dobrý. Jo. Ale jo, no je to vlastně dobrý pořád. Že tam jenom má řízek. Řízek, no. No, čekal jsem víc, no. Možná. Plán B. Dobře. Tak co tohle? McCrispy Deluxe. No, ukáž to, to už vypadá mnohem líp. Vokurečka, rajčátko, tak uvidíme. No, zkus. Hmm. Lepší? Tak to je luxus de luxus. Tak to je fajn. Hm, kdybyste mě předtím nedali tamten, tak si tyhle dám aj dva. Ale že to, třeba tento snědl. Tak co ten hejt? Napsal bys nám to znova? No jasně. Prosím? No, protože pak přijedete a dovezete další burgery, ne? Spousta hejtů není tak dramatických, jak se na internetu zdá. A často jsou to jenom předsudky. Někdy stačí se o věcech normálně bavit. A v případě našeho kuřete, hlavně ochutnat. Ne. Vy jste plásný. Pohor, pohor. Ale vypadáš. Jste to s tím. Nikdo neuvěděl.